12. a 13. století je v Evropě neodmyslitelně spojeno s románským slohem. Všichni poznáváte lomové nebo kvádříkové zdivo, silné stěny, oblouky v oknech a portálech. Většinou jsme si povídali o menších stavbách, kostelech, ale vznikaly i větší katedrály, které ovšem splňují to, co jsem na začátku říkala. No a najednou se objeví tohle. Překrásné, vysoké, štíhlé, monumentální gotické katedrály. V čem je rozdíl? Radši jsem zvolila tady vysvětlení, jednoduché vysvětlení jednoho muže, takže se podívejte na zásadní proměnu románského slohu v gotiku. Gotika vznikla v první polovině 12. století v pařížské oblasti. Byl to obrovský pokrok. Představte si románskou klenbu, to znamená půl oblouk, masivní zeď, a teďka chcete postavit velký dům a zjistíte, že když to zatížíte, tak na tuhle tu plochou část toho oblouku padá příliš velký tlak, tak zesilujete zdi na 2-3 metry, nikam to nevede. Pak vás napadne ten oblouk zalomit. Vzniká gotický oblouk, ale najednou máte trošku jako jiný problém. Ten tlak jde vlastně ze zhora, ale rozkládá se na obě strany. Takže co s tím děláte? Buď to uděláte malé pilíře, které to trošičku podrží, anebo už to jinak nejde, tak začnete vymýšlet systém opěrných pilířů takhle s věžičkama. A výsledek je ten, já to schválně dokreslím, jo, i ta věžička tady má ten význam, že zatěžuje naspátek základy. Tak to můžete různě kombinovat, jo, podepírat, to už je jako celkem jedno. Ale důležité je, že ten tlak vlastně rozdělíte na všechny strany. Takže teďka už víte, proč katedrála, když se na ní díváte zvenčí, vypadá tak neuvěřitelně komplikovaně a složitě. Jsou to opěrné pilíře, které drží vertikalitu stavby. No a aby ty pilíře nebyly jenom takové samoučelné, tak jak vidíte, jsou ozdobeny celou řadou gotických zdobných prvků. A tady u těch vnějších opěrných systémů zejména vidíme takové vysoké, štíhlé, jehlancovité věžičky. Těm se říká fiály a právě tyhle fiály najdete na úplně každé gotické stavbě, napodobují se pak i v novogotice, trčí ven z těch fiál takové výstupky, těm se říká kraby, a zakončena je fiála nahoře takzvanou kytkou a nebo poupětem ještě. Ale pojďme se podívat ještě na jeden prvek, kterého si určitě všimnete, když se pozorně na ten vnější systém stavby katedrály podíváte. Jsou tam totiž takové zvláštní postavy, ať už zvířecí nebo lidské, které takhle zvláštně trčí jakoby ven z té katedrály. Těm se říká chrliče, je to v podstatě systém takového středověkého odvodního systému té dešťové vody, vlastně takový okapový systém. A zároveň měli chrliče a další takové démonické postavy na těle katedrály, takový ochranný úkol, měli bránit tu katedrálu před opravdovými obludami, před opravdovými nějakými zlými bytostmi, které by mohly katedrálu ohrozit. Myslím si, že tyhle věci vás budou bavit na katedrále hodně.
No ale pojďme se vrátit zpátky k našim nosným prvkům a k lomeným obloukům. Najdeme je i uvnitř katedrály, a to zejména na klenebním systému. Základní klenba, která se objevuje v gotickém slohu, je křížová žebrová klenba. My už z románského období známe valenou a křížovou klenbu, teď se tedy zdokonalila o ten křížový žeberní prvek, ale jak za chviličku uvidíte, tak gotika rozvedla množství klenebních polí a množství zdobných prvků na těch gotických klenbách úplné dokonalosti. Takže kromě základní křížové klenby objevujeme klenbu síťovou, klenbu hvězdovou, klenbu krouženou, vějířovou a další. Lomený oblouk, jak vidíme, zdobí také okna a portály gotických katedrál. Portály jsou překrásně zdobené, ústupkové, s figurální plastikou. No a okna ta zdobí většinou takzvané kružby. Od rané gotiky až po tu nejpozdější se kružby opakují, proměňují, zdokonalují. Obecně platí, že čím složitější kružba, čím dynamičtější, tím pozdější gotika. Asi nejkrásnější ovšem všech oken gotických katedrál jsou rozety. Rozeta od slova róze, růže, rozvitá růže, zdobí většinou portály nebo je nad portály katedrál. A vlastně i s ostatními okny je vyzdobena většinou těmito barevnými sklomalbami, které naplňují katedrálu takovým potom velice zajímavým mystickým světlem. Byl to určitě účel toho, že když lidé přišli do katedrály a světlo pronikalo skrze barevná skla, tak si museli připadat, že jsou opravdu v jiném světě. No a to je pro dnešek všechno. Řekli jsme si něco maličko o základních architektonických prvcích gotické architektury, zejména gotických katedrál. A já vás poprosím, jestli se vám bude chtít, tak mi napište, jestli jste někdo z vás v gotickém kostele nebo katedrále už byli a co vám na gotické architektuře přijde nejzajímavější. Takže děkuji, že jste se mnou byli a přeji další příjemné zážitky s gotikou.